je tam? Já jsem tvůj tajný ctitel. Tajný ctitel? Jen jsem se tě chtěl zeptat. Máš přítele, kočičko? No. Nemám. Tak to bychom mohli někam vyrazit, ne? To bychom mohli. A kdo teda vlastně jsi? Opravdu chceš znát moje jméno? No, vlastně ani ne. Bylo by to tak magické, tak vzrušující. Kája. Kája? Ahoj, prosím tě, nemohla bys přijít na kafe? Můj starý. No zdar, Váďo, prosím tě, přijď do hospody. Mám nový zprávy o mý mladý. Starý. Ale teď jsi už starý. Jo, díky, zdar. A tak když tak našel. Zazvonil telefon. A tam ten v tom telefonu mi řekl. Že jsem tajnej ctitel. Ty vole, to si děláš prdele. A co ona na to jako? Že jsem volná. A dál? Že bychom mohli. Někam zajít. Jako vlastně souhlasila. No, ale chtěla vědět ani moje jméno. Proč? Já nevím, prej, aby to nebylo nějaký... Dramatický a zrušující. No a pak se do telefonu ozvalo, že je to... Kája. A hned zavěsil. Ty vole, co budeš dělat jako s tím? Půjdu domů a rozbiju jí držku.